Já se jmenuji Jirka Samecký, pracuji v Google v české vývojové skupině, která sídlí v Curychu a pracuji na lokalizaci českých lokalizací produktů Google. Tento workshop pořádá organizace Google společně s firmou Google a společnost Google.cz je tedy otevřená komunita vývojářů a uživatelů Google. Dneska je ten workshop zasvěcen technologii Google Toolkit a budeme si zkoušet nějaké praktické ukázky. Když je nás takhle málo, tak to můžeme udělat trošku interaktivně. A já se zeptám, jaké máte zkušenosti, jestli jste třeba s Google Toolkitem pracovali, nebo jestli máte zkušenosti s Java. Tak například Google Toolkit. Znáte to nějak, jakože, že jste v tom psali něco? Ne. Dobře. A znáte to aspoň, co to je, ta technologie? Ne. Jak to funguje? To vypíváte? Vy ne? Tak to dělá. Jo. A dobře. A nikdo jiný, vy jste teda byli na semináři a vy jste nebyli na semináři. Tak já stejně udělám jako trošku projedu ještě ty včerejší slidy, aby jsme to zopakovali a vy jste věděli, do čeho jdeme. Tak to uděláme na začátek, potom bychom udělali takovou instalační session, tam bylo v požadavcích napsáno, abyste si předinstalovali něco. Povedlo se vám to, nebo rozběhli jste to všichni? Nebo já se to stáhnu a spustil jsem. Jo, výborně. To stačí. A vy to taky máte nainstalované? Jako to, ten Eclipse. Ten Google tu. Ty máme stažené. No, to stačí. No tak to je dobrý, takže to bude rychlý. A tak já začnu tím, že představím ten Google Toolkit, potom si se synchronizujeme ty instalace a pak můžeme začít vyvíjet. Uděláme to zhruba tak, že bude v půlce nějaká malá přestávka, protože je to téměř 2 hodiny. A to je asi všechno, tak si do toho rád. Můžu jenom poprosit o nahrávání toho screenu o zapnutí? Jo, dobře. Tak Google Toolkit je nástroj pro tvorbu Ajaxových aplikací pomocí Java. Technologii Ajax, s tím jste se setkali, nebo víte, co to je? Nemusím tady do toho zacházet do podrobností. Důležité teda na tom Google Toolkitu je to, že je aplikace psaná v Java, nebo zvláštní. A samozřejmě server bývá často psán v Java, to jsou servlety nebo Java server pages. Dobrý den. Ale tady zvláštní na Google Toolkit, že je Java psaný i klient. A dřív se také klienty, teda to jsou běží v internetovém prohlížeči, psalo v Java, byly častá aplikace nebo častá platforma, která se jmenuje Java Applety. A tohle se teda liší od Java Applety v tom, že Java Applety je normální čistokrevná Java, která běží v internetovém prohlížeči, kde běží Java Virtual Machine, takže jakoby na normální virtuální stroji, kdežto Google Toolkit kompiluje Java zdrojáky do JavaScriptu. Tak, tady něco přeskočíme. A vývoj Ajaxových aplikací, tedy aplikací založených na JavaScriptu a dynamickém HTML, tím myslím teda dynamický